Dobrý den. Máte rádi domy s historií? Máte rádi domy s příběhem? Pojďte se podívat. Jsem přesvědčena, že tady jste na správném místě. Myslím, že tady se vám bude určitě moc líbit. A ještě maličkost. Ráda bych vám představila paní majitelku. To je paní, která víc než 40krát tady strávila prázdniny a tenhle ten krásný domek celý vybudovala. Ale vezměme to od začátku. Dům je z počátku století. Tak to vypadal dříve a tak to vypadá dnes. Dům stojí uprostřed zahrady a je připojen na městský vodovod a septik, který splňuje dnešní normy. Je připojen i na plyn, takže může být k celoročnímu užívání. Navíc před vchodem má studnu. Je rovněž na velmi strategickém místě. Má vyhlídku na Třebovětickou náves s Konzumem. Za 10 minut jste pěšky v Cerekvici, za 10 minut autem v Hořicích a za 20 minut jste v Hradci Králové. Jezdí sem vlak i autobus. Tento malebný domek slouží jako chalupa a jsou zde zachovány původní prvky. Například i tento sklep. Najdete zde historickou seknici, dvě ložnice a schodby můžete vstoupit rovnou na toaletu, do koupelny, do sklepa i na půdu. Tato místnost je samozřejmě srdcem domu a majitelka zde nechává téměř veškeré vybavení. Jsou zde prvky starých časů. Lehce zde získáte pocit, že čas zde ubíhá úplně jinak. Ovšem jsou zde i prvky moderní doby. Kuchyně s teplou vodou, lednicí a sporákem. Plynová kamínka i televize. Takže pohodlí je zde dokonalé. Vybavení ložnic je klasicky chalupářské, ale účelné. Důležité je, že dům je naprosto suchý a má kvalitní podlahy. Rovněž toaleta a koupelna je sice obyčejná, ale naprosto funkční. Ještě vám ukážu půdu. Je až neuvěřitelné, jak má zachovalé trámy. A díky konstrukci krovu zde není problém vybudovat další místnost. A když už jsme u vedlejších prostor, pojďme se podívat i do stodoly. Je rovněž suchá a je zde zaveden vodovod. Zde se nabízí místo pro garáž nebo dílnu. V létě je zde vážně krásně. Velký ořech vám dá dostatek stínu v parném létě a na podzim skvělé papíráky. Za domem je i dostatek soukromí a vaše děti si mohou doběhnout na dětské hřiště hned vedle Konzumu. A co je tady nejkrásnější? Posezení ve stínu na zápraží domu. Tady prostě káva chutná jinak. Tady je to malý ráj na zemi. A ještě komín. Vede přímo do hlavní místnosti a pokud chcete zachovat dokonalý ráz chalupy, tento kout je přímo stvořen na kachlová kamna. Tady je malá inspirace. Ale to je jen nápad. Dům je plně vybaven, takže stačí se jen nastěhovat. A již letos zde můžete prožít báječné léto. Tak co, jak se vám tady líbilo? Přijďte na prohlídku, přijďte se podívat, kde můžete krásně žít.